Good luck, have fun, jo? Jo, já se ještě podívám, jo, natáčí se to dobře, mě se ten totiž Jo, minulý part tak. usekl. Hele, počkej, já jsem si pohnul s kamerou, jak se otáčí kamera? Dvakrát backspace, ano, v pořádku, děkujeme. Backspace? Počkej, to je co? Backspace. Eh? Toto šipka dlouhá, jak enter, ale kratší. Čím mažeš text? Jo, přesně mám tak. Jo. Wolfenstein. Tak, tohle to sem. Jména, kde stavíš budovu? Oši, hlavně ty vaše traky nestavte tam. K tomu mostu, co? No asi jo. Teď mě to napadlo, no. Jakože ty operovácky postavím dozadu a ten s tím flakem postavím asi u mostu. Jenže já nevím, neopravuji ještě ten most, jména. Já ho nebudu. Chceš pušovat dál, já chci pušovat dál. Jména, ale já to chci právě poslouchej, počkej, jména, ještě to neopravuji, poslechni mě. Vidíš ten levý úplně mostek, ten tenký? No. Já bych pušoval prvně jenom s pěchotou. A až bude na tanky a na všechno, tak potom bych teprve opravil mosty a pušnul jich prostředek tankem. Dobře. Jo, dík. Protože já to jinak potom neubráním tady. No tak víš co, musíme se nějak domluvit jako. No jasné. Kam postaví to, že ty opravářské sračky, proč tady ty vozidla neprojedou jinak než kolem mostu, jenže macha, na u mostu to nestav, proč tam ti to reknou? Já zatím nestavím, zatím se čeká idly, zatím ještě nestavím. Dobře. Já už mám tu lékařskou budovu, jo? Postavíš kolem mě. Jména, lékařskou budovu? Nejdřív stavíš vehikly, až pak... Kde to stavíš, vampy? Vampy, a k čemu mě to bude za základně, ty vole? Protože ta lékařská mi bude tady u toho mostu úplně k ničemu, když mi to zbombardují. Ale právě, že tu nesmíš stavit první, tu stavíš někde na bojišti uprostřed jako ústupový bod, abys nemusel ustupovat přes 3/4 mapy. Chápeš? Tomu to je? Já neustupuju. Budeš já neustupuju. Neboj, budeš. Jak řekl jména, neboj se, půjdeš vstupovat. Jména, stav si tu budovu, protože potřeba mazat granáty. Asi bych řekl, ne? Hlavně by to chtělo zabránit postavení tohohle mostu. Neboj se, všecko bude. Ten to chce potom zbombardovat. Opravuj, už mají opravený skoro. No však, ale pak to tam chce postavit, dělá a dát jim střílení prostě přímo do toho mostu, víš co? Oni teďka spravují, já už je pušuju. Se vším, co mám, pánové. Může jeep přijet přes ten malý most? Ne. Do pič. Mm-mm. Takže bych vám to tam poslal jako podporu. Nápad máš dobrý provedení na Pikachu. Jako vlezl by se tam jako. Řekněme si to na rovinu, vlezl by se tam. Vlezl by se tam, ale takový most. Ale víš co, nemá to zábradlí. Jenom wooden bridge, to by neudrželo jako. To není wooden bridge, nebo je? To alt, a podívej se co... Podívej, alt, ne, já ho mám betonový, to je... To je betonový. To je plný betonový most. Jako možná G by to jo, udrželo. Jo, je to beton, tak tím pádem by to beton udrželo, by to G by udrželo, no. Pak no, chlapci, otázka, fallback. Když nepřeveze ten Oleander. Fallback. Chlapci, postavím tady teďka s mojima granadyama. Že mají opravený ten most, jo, by the way. Vše funkční ten, co dobře. Který by byl... Dobře. Já jdu, já jdu opravit ten do prostředního, jo, tady. Okej. Okay. Jména, prostě pošlu ti false granady trošičku za tento strom, kde jsou já. Tady. Už můžu opravovat ten most, nebo? Určitě. Počkej, co, vole, prostřední, neblbni, my upravujeme tady ten vlevo. Chlapci, postavil jsem si už tu, jo, jména máš Kubelwagen. Postavil prostě k tomu mostu, k tomu železobetonovému. Víš co, ať můžeme jakože když tak hlídat pěchotu, tak neflenknout zleva, co ty na to? Tak jako ten stejně nepřejede daleko, takže jako ono... Ne, jména, pochop, dívej, nalevo tady jenom postavit jako Kubelwagen, aby pinningoval down, víš ty buzny. Kdyby nás tam chtěli pušovat s pěchotou, chápeš, o tom mě jde. Ne, postavený tam je. Děkuju. Na tom mostě, že nemůžu opravit. Jména, stáhni si šturm pionýry. Dostávají rekt. Danke. Jména, zdej se za to těžký cover. Pošlu ti tam posilu. Za chvilku stavím pumu, nebojím. Moc nalevo se opravuje. A ne, chlapci, používejte teďka hodně to, jo, že budete scavengeovat ty vehikly. Potřebujeme ty zdroje nutně z toho. Já nastavím pumu. Na mostu máte pěchotu. To je fajn, ale... Toto potřebuju. Já tam posílám už false granady další, neboj. Ono trvá než doběhnou, víš co. Počkej, jména, ať to pomůžu. O, nemusím ani házet granát. Granát, jména! Kurva! Ten bolel, no.
Ty vole, kolik jich tam je, těch zmrdů. Nic, počky, zabráníme tomu. Jednoduše. Má někdo medikickou budovu, jo, vampír. Mhm. Já říkám, že se bude hodit. Mena už hoří. Mena, posílám tam pumu. Aha, neposílám. Počkej, máte postavený most? Nemáte. Už stavte teda most, máte permission to engage. Máte tam chlapci posilu? Já budu za chvilku stavět teda tu. Mena, za chvilku ti tam budu posílat ten supply health track mám. Postavíme tam ten, jo? Vampy, ten most můžeš. Já už ho opravuju. Jo, good. Já opravuju ten vnitřku už, jo? Hele, počkej, nemyslím si, že ten jejich point je zabraný tady na ty mojí straně. Myslím, že tam nikoho nemají. Mena, ty máš jakýho komandéra, že tam posíláš engage? Defense. Počkej, ty máš fortification. Jo, fortification. Good. Mena, tak tady postav to tak a já to pušnu dolevo, jo? Ty I flanknu, ty je pinning down a já flanknu, jo? Takže tak, teď se mě nadívej. Hážu? Dívej, krása. Nadívej. Nice. Podívej se, teďka se dívej. Ještě hodíme jeden granát. Dívej se ty na ně. Granáty jsou superové, ty ohnivé, ty proti ty pěkně. Jsou. No dívej, jak hoří, jako ty že je lepší než ty původní, co tam byly, že jmena? Oni tam ještě nějaký vylepší tím. Plně, když jsme na to pušili. Tyjo, vy jste právě, vy jste tím jedným granátem právě upálili tři pěchoty, ty vole. No však, a víš to ne, tak poslouchej, to bylo tak, proč je strike, že jo, strike dělal pinul down. No a já jsem to dokonal, to dílo zkází. Jmena, dívej, jo. Tak, prostřední bod si zabere. To je prostě tady ti salvič, jsou prostě na tu mapu úplně úžasný. Jo, že most je ready, jo, chlapci, takže jmena, já stavu Folksy. Ale pak se prosím tě podívej, jestli je postavený tenhle ten most. S týma Folks, týma. Jo, půjdu. Já bych potřeboval vědět, víš co, jestli tam postavit dělo proti jasný. Nějaký těm. Kurva, kontakt, je tam kontakt jak svině. Je no. Tak já tady mám jednu tak jak namrdá teďka, že jo, takže to je v pohodě. Mě by zajímalo, víš co, jestli tam mám poslat nějakou pěchotu, aby drželi tady ten most. Ne, dívej. Jdem na ten malej. To by mě zajímalo. Granát do piče. O, začala pěkná hudba. No, pěkná hudba bych neřekl, spíš začal pěkný push na nás, vole. No právě kvůli tomu začala ta hudba. No jasné. Ty piču jaký, push na nás je hoši. Myslím, že bude fallback. Ani ne. Víš co, posílám tam pumu. Ještě nemůžu, že? Ne, mají tam dvě jednotky s Panzerfaustama, to bych neposílal, to zbytečně na to přijdeš, jakože. Dobře. Ty vole bro, já potřebuji postavit jako tady ten fallback position přes tu řeku. A nebo já, ty vole, ale dobře nás jako teda dávají teďka, no. Aspoň vím, že všechna pěchota je tam, takže já můžu hezky proslat tady k můj polopas proti letadlovej. Přímo na ten most a já vám tam pošlu polopas. Oni se stahují ti zmrdí, vole, lol. Já vám tam pošlu polopas proti letadlovej, jo, jestli tady bude postavený ten most. Most je in progress, jako musíš vydržet chvíli. Já mám ten svůj dám. Taky skoro postavený. Já semky pošlu ten polopas proti letadlovej. Puma, posílám pumu. Ta puma se ti hezky otáčí. V mostě. Ne, tož vode, kurva. Kudy ma jedeš, synu, for fuck's sake. Ne, ta puma sama. Starejky, máš tady jednu pěchotu nevyužitou u mě. Nezapomeň. Ona se healuje ta pěchota. Já jsem už by měla být vyhealovaná, ale... Kumo, jeď do říti už. Bude to kurva. Most už je opravený, už můžeš na most, jo. Posílám, klikám a už. Díky bohu. Mena, push bro. Dobrý, nemaj postavený ten, takže... To posílám hezky sem. Já tam posílám posily zase další. Ty vole, těch tady je hoši. Vampire Termos, co se ptal, je broken, není opravený. Jo, já ho vidím, no. Měle, dívej, jak je tady krásně teď pušu. Ty pičo, dívejte se na to. No, fallback.
Jme na štuku, nebo co ten flakan on tam postav a bude to good. Já tam začnu střílet s těma vychotníma dělama, čum na to. Jo, to by se hodilo. Už dostal hit ten jejich, ten trak. Počkej, další salva. Jme na štunu pionýry, prosím tě, na můj pumu, děkuju. Prosím, můžeš? Prosím. Oh, nice. To je kurva pinch, jste někdo pinchoši nebo co a tady, jde to hlasí, že to pinch všecko. Ty máš tu žilovací sračku, asi všecko vyhilu, můžu? Kurva, katnul, jména, ta puma potřebuje ten reper, kde jsi? Aha, on tě všecko zabili, kurva, tak dobré, no. Stahuju se. Aha. Mě zase jdu vyhilovat, kdo bude, jestli nevadí vampy. Jo, v kurvu. No, kurva, mě zastahuje tu můj, ten můj half track. Nebo dostanu taky rekt. No, levá strana. Já si pošlu tam ty moje salvištko, ksakry malé. Pičo těch tu je, hoši. Vidíte to, jo? To byl totální vejst 300 manpoweru, dobře. Má někdo to dělo střelecké srandy? No, not yet. Pomáhám ti s tím Kubelwagenem, bro. No mají tam ale IT. Mají tam hlavně antipanzer, no. Jmena a ten antipanzer ti jdu zničit. Je tam lehký tank. Ničím. Kubelwagen se stahuje. Kurva, engine damage. Jmena opravuj mě a já střílám, jo? Můžeš? Díky. Tak, já už tady mám postavený jmena, ty tanky. Jmena, Stuart down. Jde na mě kapitán, opravuj, díky. Zabezpečte ten most. Kamo, a co my si děláme? Easy to say, bro. To se ti řekne jako, kurva. Kam jdeš to pomoct, když se máš opravovat, ty debile? Jmena, já jsem nikam nejedu, co blbneš? Piče, aha, ona jede sama, sorry, ona útočí, víš? Infantry grupa lost, sorry. AT grupa kill, dobrá práce. Mohl bych třeba, že? Chtělo jakože vzít zpátky ten bot. Jdu, teď se sekla celá hra, vydrž, kámo. Já jdu na ten levý point, jo teda. Aha, oni nám zabírají základ, oni zabírají ty vole budovu. Teď jsem to označoval. Puma je v piči. Budova dostává rekt. No a tady je samý panzerfirekista. Kurva, no nic už jdu. Já už stavím děla na ten most, zkus toho chvilku udržet. Zas tank ty vole. Mě poser vole. Hoši, rychlo. Prosím, zničte ten zasraný stuart něčím, mám jinak po budovu. Mně už tam jede dělo. Pozdě. Nemám zas vole tu. Promiň. Ale ta pěchota dostane slušný rekt, víš o tom. Dobré, no to všecko můžu stáhnout. Kurva, měla zničit budovu a zas máme stejný problém, no, zas zničí budovu. Do prdele. Postarajte se o to vlevo, já si ten most jakože s těma dělama podržím. Já tady direktím všecko s tím mojím Ostwindem. Mají pazu, ty zabít tu pěchotu s Panzerfaustem. Kurva, mě to zničili aj tu budovu, nemám nic. Teď by to chtělo nepušovat strajky, já ten most podržím tam dvouma dělama. Vem tu pumu a pošlu na to levo. Okay. No hoši. Puma je na cestě. Já už tam posílám protiletadlovku, ale... No nevím. Tu pumu tady na tým mostě, vezmi a pošli na to levo. Puma je poslaná, má attack order. Dělostředstvo na nás! Kde? Vidím, kurva. Tak to je dobré, no. Tank.
ty pičo. Nevadí, nevadí. Tank. Já tam počtu zpátky ty děla a on ty zničí tu budovu. A opravuj si hlavně tu budovu, jinak ti ureknou a jsme v prdeli, bro. Já tam posílám moje inženýry, aby ti to opravovali, teda šturmpionýry, sorry. A ty dělá pěkně ho rekni. Jak minule. Pěkné, pěkné. Další, nevadí, střílej. Posílám ti tam opraváře. Teďka poslám, nebo teda Folk se zabrat zpátky tu budovu, mena. Tak, chlapci, dobré to je. Stůj, ježiš, moje bože, tak přišel jsem oproti letadlovku, protože se točí jak dement. Nepřišel, dobré, opravujem ti to. Neopravuješ. Opravuju. Tady chci plát, teď uvidíš nahoře, ne? Jaku protiletadlovku, ale to není protiletadlovka, ty zmyslel toto. Ale je to Ostwin, teď má pravdu, co to kecáš, ty. Ale on prosím tě, ty vole, Ostwin, že on myslel jména ten flak kanon na zemi, co má ten, víš co. No tohle se jsem nemyslel. On myslel ten Ostwin, který má dead, co kecáš. Ostwin, to je můj, on má Ostwin, ty jména, já mám jenom Ostwin, ty. Teďka to je můj. Teďka tady hoči. Ale to není Ostwin, to je flak jména. Jo, to je flak, jo, už to vidím. No, chápeš, ať neříkám. No, zeber to. No však já to právě víš co, ať máme zdroje, no. Jde pomaličko listě zabírat body, nebojte se, hoši. Všecko bude. Ten Ostwin to tak nádherně ničí tu pěchotu. Kulomedoši. Jdu po něm. Co ti pininguje down, vampy? Kulometr po něm. Mě můj ne, ostry, mě můj, ne, můj... mě ne. Jo, aha. Jmena MG rekuju. MGčko je down. Posílám ho k mostu, jo? Ať nemají posílit ten Ostwin, ne, okej? Okay? Jako k mostu nepusíš posílat nic, ty dvě, tady ten flak bude ten levý most, aha. Ten levý most, bro. Levý jo, most pěchotí, víš co myslím. Tak to jo, potom. Přes ten Ostwin neprojde nic, jako to ti garantuju. Pokud nepošlo samozřejmě nějaké panzery a hovna. Pošlo trošku dál, aby ho z toho ty strany mostu nemohlo atakovat nějaký tank. Co to tady je u toho bodu? Pár? Vezměte si někdo bar s těma force grenadýrama, jo? Nebo já to vezmu tady s těma mojima kokotama. Vem to ty. Já to vezmu teda, jestli nevadí. Opravuj ti budovu. Jdu postavit ten, já postavím u toho druhého mostu taky flak. No máš tam ten flak? Máš ho tam, tak já postavím tady ten druhý flak. Co ty na to? Ať máme brutální defense. A dívej, už pušují za zlatý most. Samozřejmě nemají šanci. Vezu si ten granát, teda co to je, barči, co to je, za sraču. Když tak, vezmi ten Ostwin a pošli ho prostě palbu na ten malinký most, ty ho však zničíš. Tam střílím, ano, nezničíš, tank. Když vezmeš tady tohle ten a dáš tam prostě palbu na jedno místo a klikneš na ten most, dobře. Tak ono bude pomaličku ničit a potom už nemusíš řešit tu pechotu, víš co. Okej, bint. A nebo je to ještě možnost, že přesto přepušujeme na tu druhou stranu a pak zničíme ty dva. Teď si po vlastním, to byl píča nápad, že jsem tě poslechl, vole. Tak můžeme jakože přes ten zničit ty dva, jako, tak ho nenič teda, no. Ne, tak chápu, já jsem dal ten tvůj vole, rozkaz zničit tu sračku, vole, a já jsem potom přesto stával jednotky a rozstřílel jsem si vlastním Ostwindem jednotky, tož vole, kurva, jako. No, no, nemáš stahovat. ano, ještě mě obviní tady. Strajky, co ty nějaký potíku, stáhni ty Force Grenadiery nalevo, prosím tě, ten Ostwin jde vyrechti, neboj. Dělostřelectvo na to je tvoje nebo na, nepřítel? Já nemám. Tak stahuju, to je dělostřelectvo na mě. Ty pičo, to je tank. Tak, fallback. Je tu Panzerschreck for free. Chlapi, vezměte si ten Panzerschreck. Jak možná ten most teďka pušnu. Já jsem to zkoušel pušnout, bro, dostal jsem takový rekt, ani nevíš, jak těžký si. Pošlo si k tebe vydělovat jednotky. Ale tady ten tank. Už by to chtělo tu dvanáctku, ty vole, ten, abych jmena, mohl tady poslat ofenzivní dělostřelectvo. Jmena, ta puma tvoje, já tady mám ten Ostwin, to postačí. Kale. Tak. Víš co, ať využiješ jakože líp, to není jako buzerace samozřejmě. Já potřebuji populaci. Vampire, proč máš ty jednotky daný, aby nemohli střílet sami?
Co? Ty děla se mi nemůžou střílet, mají status, že nesmí automaticky střílet bez toho. Hold fire, mají rozkaz. Palba povolena. Který? Ne, teďka tam střílíš právě, nad ním je červený kontakt, hold fire, nestřílí u sami. What? Teď se mi to odklik, palba povolena. Já počkej, jo takhle. Teď, až teď. Jo, tak když je tam napsáno zastavit palbu, tak oni mají povolenou, jo? Kurva, ale... fix do piče, pryč, všetci pryč! Ty dvě děla vepředu a ještě k tomu ty dva flaky, jako tady ten prostřední most prostě udržej, hele. Pičo, tak teď jsme dostali dobrý rekt. Vezmu ještě tady ty dvě děla a tyma pokropím prostředek. A zároveň vezmu inženýry. Tak, chlapci, Pols grenadýři jdou do akce. A tuhle tu jednotku musím obětovat, protože ho potřebuji populaci. Tak obětuj hlavně nějak užitečné maníru, jo? Ať ho neobětuj zbytečně. Pošle přes moc zabrat body. Dobře. Já pošlu asi ty inženýry opravit ten... Kurva, jak to můžu zabírat ty mrtky? Proč ten osvin nestřílí do prdele, za co tě platím, kurva? No zkusu ti tam točí na místě. Jako krete, on je skovaný, asi myslím, že se jako zamaskuje v tom lese a on přesto nestřílí. Dement. A já jim zatím zabírám bot, takže pohoda. Zabíraj mě teďka body vesele dál. No jeď tam, prosím tě, ozdvinda vyrechtěj, jako to si nemůžem dovolit. Vampíre má všechny ty tvoje raket verze, aby nestříleli, co to kurva je? Ne, už je má normálně, už nemá, napravo má další raket, dívej se napravo, tady. Jo tady. No, všechno ti nestřílí tady, přitom potřebujeme podporu palebnou jak piča, tož ty tam nemáš nic střílejícího, what the fuck? Klidu. Bro, jako, the fuck? Zas mě zabíraj všechny. Piča Ostwinde, můžu vidět, co děláš ty čuráku debilní. Ostwinde, takový vole, kus kokota, tam zaparkovaný. Jako no, letí, letí na tebe, peru, letí vole, na tebe jako ta, postoji ho pryč. Letí tam bombard. Idiot, vole, tak on to všecko, já to tady držím prostě. Lol, všecko necháme zabrat, proč hele, ne, jako. Nic vezlím, ale tady v klidu zabírám. Jo, jako teďka tak ty drží levou stranu, ale ani mrdá tady tomu i koksakr, že dělá hovno. Idiot, vole, idiot. Já ho nedržím, oni mi nepostavili tenhle ten most, takže já jsem úplně v klidu. Aha, tak pěchota právě dobojovala. Na pravém mostě, jak držíš ty vampíre, tak tam postavím healing agečku, ten hečku to zaberou, jasné? No, ale já tady mám dva tanky lehký. Dobře. Ne, ale tak chápeš, tady máš ty dělat, to je fajn, ale... Houfnici tady mám, hej, oni mají houfnici tady. Under attack, trošku nevadí. Jsem mi podpálil, no nic. Už bych měl mít populaci, nice. Hele, stavím pantera, jo? Dobrá práce, já teďka zabírám zpátky body, které nějaký kokot, vole, tady neubránil. Protože Ostwin si řekl, pičo, lole, já si vezmu volno dneska, vole. No tak on je ten kryšek, tak ho podpal. Nice. Zabírám zpátky, nebo se z toho poseru, fakt tady. Ale ty dělat slušně rektujou, jakože tady zničili tank, to je moje. Jasno. Máš slušný dostřel, no. Vampy, stavím ti tam teda tu budovu, jo, tak než mi to rekneš, jasné. Kde? Já ho vidím, napravo. Herring, jo. Tu, už bude panter, komu mám poslat, na mid? Na mid, budem pušovat mid. Já jdu teďka pušovat, já teďka pušuju levo s pěchotou, tak uvidíme, co to udělá. Jinak ten most je skoro zničený, jo, ten levý. Pěchotou. Já tam teda pošlu všechny jednotky a zkusím ho reknout. Když tam položíš dělám mid, tak to můžeš odpálit. Ne, jako chápeš, já ještě počkám, uvidím, jestli to budu ničit nebo ne, protože... Víš, co udělám, já tam mám ostnatý drát, vole, bude vyřešené. Zkoumáme si tady... To? Hele, mám dělostřelectvo, kam? Ne, ještě ne, okay. Až bude potřeba push. Tak víš co? Tady jak je ten prostředek, tam máš dělat, to je zbytečné, víš co, plýtvat na to, jako. Mm-hmm. Ještě na to se uvidíme. Ještě bych mohl postavit nějaký tady ty protipěchotní. Vy máte zatím všechnu pěchotu, já bych, jo, nemám populačku, no. Já jsem si měl vzít, vole, myslím, že taky z části ten fortification by byl lepší na to, že bych to tady chápeš. Opevnil tady tím pakem 40, teda pakem 43 bylo by to. A to už mě chapuju. To pušuješ tou pechotou? Vampire, pušni s těma dělama, potřebuji tam dělá, support, dělo střelectvo. Jde, jdi tam za tebou tank. Já vím, ale děla už nejsou potřeba vzadu, když potřebuji, já pušu. Proti tankům, pušni ty děla. Good. Zabírám. Good.
Tak jo. Hele, pacha, dělou střelec, ho ti střeli po pumě. Kde? Jo. Musíš říkat komu, vole. Po moji, já slyším, vidím. Piče, kudy tě viděl, tady stříká. Hele, oni tady mají tu, kravinu. Houfnici. Cože? Houfnici, jo. Jdu po ní. Menáš, budeš opravovat, prosím tě, až opravíš svou budovu nalevo, tak potom ještě napravo bych poprosil opravu. Houfnice musí dole. Já tam pošlu dělostřelectvo, ještě mám 3 prdele munice, posílám. Není, houfnice není dan. Houfnice furt žije, howitzer furt žije, střílí. Mena, nepošli stopu, posílám tam dělostřelectvo, jo? Co to je, vole? Fallback. Puma, vole, se musí opravit, co se nedá. Posílám jen dělostřelectvo. Ježiš, tady to vybuchuje všecko. Tak, oh shit, musíte. Oh shit, stáhni tu ty dělá. Levou stranu držím, jo. Jména, mělo by to být dělostřeleckou palbou. Kurva, false grenadíři, kde jste? Oni pušují levo, vole, kurva. Do piče, já jsem přijel false grenadíry. Vampire, ty dělá, co máš základně, posuň trošku, ať mají dosah, ať mají range nějaký na ně. A Pantera si nech stáhnout a opravit, je celkem na Pantera ti zabijou, vampire, stahuj ho, hned. Hnedka. Ten dostane rekt, ale no, už je, tank. Koužel. Vole, proč tady to tělo furt... To jsou kmenti. Tak jo, tak mám o jedno tělo míň. It's okay, bude hůř. Ty vole, spodní most je opravený, vidím. Ne, oni mě... Wolfe, pravo, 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 oni mě zničili jeep. Já tě zabiju, vole. A čím to mám, myslíš, jako zničit teďka tady? Já tady mám budovu stahovat, si říkám, mě tam nějaké jednotky. Stíhač. Kurva, ale on... To je těžký stíhač tanku, takže jako pokud tak dávej bacha, víš. No jo, jenže jak mám teďka zničit, že já tady... Já tu vygranátu ten most, hotovo, vyřešené, vole. Jo. Šupí to presto. Já tam pošlu ty moje dvě dělostřelectvo. Dělostřelectvo. Oni posílá dělostřelectvo. No ty pičo. Pěchota down, můžu nějak zničit kurva tady? Nemůžu, tak fallback, hoši. Já bych tam potřeboval nějaké protitankové děla, může někdo postrádat nějaké protitankové děla na tu levou stranu? Kterou stranu? Levá jo. Strana, tam je teďka ten osamocený... Ten Jackson, jo. Jackson, a on by dostával pěkný rek, tak on má 5 HP, že já potřebuji zabezpečit nějak ten a nemám populaci. Už tam dávám dělo, už tam dávám dělo. Jo, já vám tady postavím na tom... A navíc tam letí salva, nebo ne? Good. Ne. Počkej. To dělo proti němu pošlu, ale... Slyším, jak tam jezdí, ale potřeboval bych nějaký, víš co. Ty vole, kam jdou ty dvě? Ježiši, to jsou dementi! Tam prostě přes spawn si to tam trandějí, vole, s těma, těma dělama, vole. Chlapi, já potřebuji help, já se tady vypušu. Bože. A už to zabíraj, do prdele, no? Chlapi. Potřebuji asi, tam jak všechno zaberu zpátky, co jsem teďka vydobil, do piče. To je nahoub, no. Já tu levou stranu celou úplně dobiju sám a... Ale máte tady to dělo, vidím, dobré vampy, no ale teďka to jako všechno pušují a... To už tam posílám ten kompletně... Ten tam máš, dobrý. Salvu tady těch... Počkej, na ten výborně, side výborně. Pošlu tři ty moje houfnice. Ty a to dělo drží ten tank vzadu, ale tu pěchotu, já mám strach o tu pěchotu, kdyby mě pošlo. Já tam posílám, víš co, Jackson, tady máš koufnicu, proč to nezaberete někdo? Hele, tank Tiger B, stavím. Stav, to se bude kurevsky hodit, stavím taky. Hele, oni tady mají dva ty tanky, jo? Úžasný ty vole. Dobře, tam už tanky neprojedou. Chvilku. Čum se co přiletí přes ten prostřední ten. Potřebuji do toho leva kurva něco. No, můj ostvin dostává rekt. Stahuju ho. Mena, kde stavíš ten pak 43, řekni. Mena. Uprostřed vesnice, kde sík. A chápeš proč? Chápeš tu logiku proč? Ne. Ne, dobře. Strateg. Good.
piča. Protože tam pojede tank a má jedinou přístupovou cestu, to je tady ten most. Přijede, bum, dostane tank. Jak jednou cestu, zleva tě může obět ten tank, zprava tě může obět. Pravo mena, drží vampír, levo držíš ty. Mena, levo nedržím právě, že já jsem ho obsadil a zase mě to vzali. Obsadil jsem levo. Do strany jednu jednotku a nikdo tam prostě nemůže udržet něčí, jelikož tam byly tanky a jelikož mám jenom tady pěchotu lehkou, tak těžko. A zas tank, vole. Ty pičo, dívej se kolik tanků. Nic tam posílám, ty. Jo, a jednu ranu pak! Ty krása, kolik je tam tanků, ty vole. No, vidíš to, jo? Já se můžu stáhnout. Pěkný, přímý zasah dělostřelectvem. Stavím dva pantery. Buď. Není to easy, no, pánové. Ani hovno, já mám kurva v základně King Tiger. Buď no. Na tu levou stranu, co? Tam nedostaneš, jo vlastně dostaneš, tak levou stranu, push. Puma downmana. Zažeňte je trošku před ten most, já tam posílám salvu dělostřelectvem. Já tam posílám pěchotu. Dobrý, neposílej tam tu pěchotu, teď tam letí dělostřelectvo, stahni ty. Dobra. Stahni je. Já jsem před ten most poslal dělostřelectvo. Ale na most ty mostu opravuju ten. Já tam pošlu toho protitankový dělo. Jo, to by se hodilo, kurevsky. Piče, ono to dělostřelectvo střelí po celém tém ostrovu, vole. Kurva. Vidíš to? Já jsem to poslal před ten most, ono to střelí po celém mostu. Rozstyl. Oni teďka totiž dělali rozstyl přes celou mapu. Vampír, upgradeuj si tam tu věžičku. Jakou, kde? Na Kenix Tigeru. OK. Jo, zabíraj. Tu, pravou stranu, jo. Potřebujem něco před ten most. Jo, vždy tam dávám teďka. Tak pojď, vole, pak čeká. Ne, pěchota, pěchota. Říkám na ně. Já nechci, aby mi zničili to dělo, to tam drží nejlepší tanky. Já mám právě tu kulometnou věž, víš, takže to zniším. Taking fire, kde? Aha, kurva. Smrdi. Hele, děkuji, direct hit. Ten Sherman na tým mostu, vole, nebo co to je do háje. Nemám pěchotu, kde bych to vzal, mě řekni, jako. Vrak neutral. No to je pěšit, to je vrak? No to se dá ještě použít, ne? Čak jo, jenže já nemám pěchotu, to musíš pěchotou, vole. Už tam běžím. Už... Good. Můžu se vzít inženýři? Jo. Cokoliv, kdokoliv. Já mě si opak těma inženýrama oprav. Přesně, dobrá rada, strajka. A nebo to uděláme takhle. Ty znamenu postavil nice to velký dělo, tak já si k tomu přesunu ty... Vampy, pojď se mnou, prosím tě sem. Kam? Za mnou, nasleduj můj King's Tiger ve prytelský. Aha, on už zmizel, ten vrah. Já jsem ho rozstřílel. To je jistota. Ježiši, ty inženýři, vole, padejte. Ty vole, ten Tiger se strašně mutá. Povídej mi o tom, prosím. On je pomalý jak svině, ale účinný zase, víš co. Tamhle mají velkou pěchotu, tak jsem tam poslal dělostřelectvo. Já musím... Ty, víš co udělej, prosím tě, vampí, promiň, víš tady to osamocené dělo, to raketové. Kde? Jeho na ten bod, prosím tě, levo, tady. Jaký dělo? To protitankové, stáhni ho na ten bod, ať se zabere ten bod, chápeš? Jo, vidím. Víš? Vidím. King Tiger to jsou posunem, ne? Určitě. Ať střílíme do základny. Píča, stahuju vehikly. Pravou stranu nám pušou trošku hard. Já tam posílám. Kurva těch tam je.
Mají tam houfnici někde. Ničím je. Hej, bacha, bacha, na ty King Tigery, tu poslali nám sem k dělostřelectvo. To tě jako, to tě polechtá. Jo? King Tiger nepro... Aha, jo, dobře. Ten nepropenetruje, že jako ten, to bys musel střílet půl hodiny do toho, takže v pohodě. Tak já ho počtu trošku tady, jako dobré. Ale tak jako víš co, máš tady ten fuck ten, volenek. Určitě. Kurva, oni poslali dělostřelectvo, ty mrtky na mě. Zničil jsem moc napravo, jo? Už nemůžeme hoši postupovat napravo. Okay. Jo, buď. Dobrá práce. Byl... Děkuji. Vod! Oství na sračku, pánové. Stuart tam byl. Buzeran skurvený. Zabotím, já tady zůstanu s tým. Jo. To je lehký tank, víš, proti King Tigeru, jako OK, ty pičo, no, tak co chceš, nevím, ale budíš, vole. Myslím, že se na něj otáčí a je to moje, tak ne. Hej, já jsem dostal, tady je. Tam je stíhač, Jackson je tam skovaný. Vampír, zniš ten Jackson. Jo, že jdu. On ten kokos vždycky otáčí úplně, tu. Já to stahuju. Raději, protože tam jsou trošku pěchoty s vozůkama. Můj King Tiger je vyřazený, proč je malý skurvený Stuart zase dělá piču ze sebe. Piča Rear Armory doši, zabijte někdo ten Stuart, prosím už. Je otravný jak prdel. Děkuju. Hele, bacha, Jackson, Jackson! Vampy, musím stáhnout ten můj King na chvilku. Nebo něho reknu, na to bych pak nechtěl. Já tady opravuju ty... Ty má inženýrama, chceš taky? Hej, to nestěneš, vole, dívej tam ten Jackson. Kurva. Ty vole, pičo. Střílej, Kingu, střílej! Nice. Stavujem se, hoši, u té základny to jsme trošku přehnali ještě. Ještě na to nejsme stavěni. Jo. No, tu pravou stranu bychom má dobit mohli, jakože. No, snažím se, ale bohužel, jak si mě jako tam teďka... Teďka tam střelím ty kulometr na hnízda dělostřelectvem. No počkej, ty to by zničili ten King Tiger, ne? Ne, ne, stavuj ho, dívej se, jak má, kolik má hápek. Já tady mám točíš panter, víš co, ještě tady u tebe. Jasný, no a já stahuju, proč ty jednotky mi dostali rekt. Tak, King Tiger se tady hezky postaví, ty ho opraví, jo. No, stáhneme se. Nebudem dělat píčoviny. Tak, já tady mám dělostřelectvo, takže vzhůru do základny. Počím se na jejich základnu. Už to tam líce. Jedna už jde, výborně. Vidím, že stejně napazdilo střelectvem, bro. Ty vole, striky. Co to máš na tým midu? Trošku opevnění. Bunkry. Trošku začne pušovat, malinko. Malinko, nepušnou, já tam mám poslední artilérku, takže oni nepušnou daleko. Zničili jsme most. Kde, který? Střední. Ty pičo, oši, tak ale... Přibájete napravo, teda nalevo. Nalevo, pravo je zničeno taky, já nemůžu teď... Pičo, nemůžu pušovat pravo, borci. Já jsem to vydechtil taky, no, dobré. Střed je kompromis, no. Takže vehikly pošlete důle, co máte vehikly důle. Jak důle? Jo, důle všecko, jo. Okej, okay. No já pravo taky nepušnu, no. To je v piči, synu. Co teď, vole? No já zkusím inženýra opravovat ten most, protože jako to je celkem... To je špatný, když to nemůžeme projet. To je dost špatný. Jo, tady jsou... Co jména? Nevíte, proč se nám všechny tanky zasekly tady? Protitankové zátarasy. Kde? Aha. Aha. Pionýry. Odpálit? A zničit. No ale jak to odpálíme? Já nemám odpalovací zařízení.
Jména, to jsi blbý, jména. Ježišmarja, jména, klikni na tank a tak ground a střílej potom, vole, co blbneš. Vole, co děláš tady z toho tu kovbojku, bro? Don't worry, jako. Spíš mě mrdá to, že oni se teďka opravují pravo. Ten jako malý most, ne, neopravuje to nikdo, to je dobré, no. Stejně se to dělo, když ať jo, ne to. Tak jednotky na všechny neviditelné, to je v pořádku. Už střílej houfnice, krása to poslouchat. Že? Hlavně když jsou naše, no. Tak se podívej tady, protipušovací zátraz, víš co? Jasné. Jedno nic, ta levá strana, to je jako úplně useless. Šestku pěchotu teda beru nalevo, no, protože jako tady já bych potřeboval jakože nějaký dělo nebo něco tady postavit, protože jestli se mi najde 10 tanků, tak jsem docela v háji s jedným dělem a King Tigrem, jako. Navíc jakože ten Panther, že jo, než to tady zničíme, vole, ty tankové zátrasy. Dívej, no opravdu ten střední most, tak když buď to zničíme zátarasy... Tak já ti jdu pomoct opravit mám, prostřední most. Mám smutnou zprávu, ale za chvilku zničíme ten levej, vole. To si děláš ze mě za skozí, vole. Se podívej na ty životy. Ježiši, opravuju prostřední most, mě na to jinak nedohrám. Já taky opravuju ten prostředek. Ten za chvilku bude stejně opravený, takže už bude možný. No ty vole, ten levý most bude na sračku, pánové. No, to bude dobře, aspoň já stáhnu ty díla. No! No! Nice. A je to, most je gone, no dobrý. Jak jsou tady ti riflemeni uvěznutí, vole. Zruš ten útok tady, ať můžu projet ty King Tigerem na druhou stranu. Oši bacha, na tu levou stranu jsem poslal dělostřelectvo, jo. Já už tanky přeposílám pryč, vole, takže... Moje věky už odjíždí. Všecko posilu na prostřední část mapy. Most spravený, pánové, prostředkem, prosím. Je čas projet prostředkem teď, jo? Mají tam někde houfnicu. Hele, no on tady byl back ten, scout, vidíte ho? Mhm. V základně. Pojím tady střílečky tanky. Teda pravo. No, už je mrtvej. Good. Posilujte hlavně ty protitankové děla, víte co, ten jejich push můžeme jako counter pushovat, teda ten náš push můžeme counter pushovat. Sanitka, no, to byl první nepřítel. Okej. Okay. A jeďte, hlavně přejďte přes ten most, ať se tam nesakne, no jasné. Jsme na tom mostě. Všechnu palbu na ten most. No jasně, tělo, vtipálek. Ty píčo. Kulomety, hoši, zničit všecko. A pušu základu. Něco ano. Prostě hituje, oni mají někde, vole, raketomety. Tu pěchotu taky likvidu, tady máš pěchota, může pušovat zprava, bro. OK? Tanky mají order, ničte hlavně budovy. Rozumím. Jak tam na to kořili tu artilérku? Cože? Jako máte tu artilérku, že to na ně dopadá, ani nemůžu poslat nic? Já tady mám 4 těla. 5 mm howitzer berič. Já mám abilitu. Jo, to já právě nemám, no dobrý. Chlapci, ty kulomy tady může naše pěchota pušovat. Ty bunkry. Děkuji, Vampire, spíš ten panter na budovy, kašli na ten supply cache, na ten kašli, budovy jim nič. Vidím to, že se zaměřil na to jenom. Zas mě zabírají zpátky části. Ježiš, kam ten panter jede, sany se vastav. Tak, jedna základna je dan. Dobrá práce, oni pušují zpátky ti zmrdi. Bacha, pěchota tady. No však říkám, právě dívej, kolik jí tam pušují teďka, counter push. Tak. Ty krásu na to, že to byla anihilace proti středním těm, tak docela dobré jsme to dali. No, docela to teda, jakože bych řekl, že tady, jako tady, tady hlavně bránili. Pomohli, tady hlavně, jo, můžeme ještě jeden, tady hlavně pomohli, že tady máme ty mosty, víš co, že na nás nemohli okamžitě pušovat. No ale už jako levá základna prava, ta špialová červená, ti jsou úplně v pohodě ještě, ti nejsou vůbec skrač, takže já na ně střílíme, no, já na ně střílíme. Já taky, ale víš co, oni furt puší s pěchotou, dívej. Ty smrdi dělají counter push, a víš co, já nejradši mám anihilaci, když obsadíme veškeré body, takže, chápeš. Tak si postavíme potom flaky, ne, vole?
Sis. Nic, posílám tu jednotku ještě na ten levý. Vampíre, pošli prostě za sto osamocené dělo a pošli ho sem, jo? Na ten bod. Děkuju. Jo, vidím. Ne, tam jde pěchota. Nevadí, tam jde moje pěchota. Na tým bodu je pěchota. Tam jde moje pěchota, don't you be worried, vole. Posílám teda. Danke. Všecko, nesmí nikdo utéct ze základny, všecko vystřílel okamžitě, pošle tady pěchotu. Šup. A? Bacha, kapitán stříká na ně. Ty vole, oni granáty. Inženýr si udělá, hele, oni tady totiž posílají pěchotu tady z toho bodu, víš co? Vím. Tady to posílám taky, neboj. Kapitána se střelíme. Hele, tak už jenom poslední základna zbývá. Myslím, že dobře mi jako. Jo, velice good. Mají tam tu pěchotu, už jenom posílají ty rear echelon koksakry, takže dobré. Vampíre, ty pošli ty tvoje rakety na tu základnu střílej, jo, dělo střel, ošak. Už jedou. Good. To tělo posunu taky do toho, ať tam bude střílet. Pěkné. Zabráno. Nice. Kurva, teďka někdo vypnul jednotku, vole. Moju vlastní. Dělostřelectvem čiším, vole. Nice. Good. GG, všechny body. Ty vole. Bych to nečekal. Tak komu co spadlo, tyjo? Ne? Nikomu nic. Oh, fuck no. No. What the fuck? To je dobrý. Mena, ale podívej na co. To je ta abilita, to je ten Panzerfort, ty dvojku povolat, tedy už nemůžeš povolat. Já vím, no. Joj, pěkný, dobrý zápas. Dropy.